Když si řeknu tě Petra Černocká, tak si to těla většina lidí vybaví Saxán. Jestli třeba vás tohle tu nikdy nezamrzalo, jako, nebo jestli si třeba neříkala, kdybych to Saxán vzala, nebo bych mi je hrála, jestli vás to nikdy nezamrzelo? Určitě by mi to mrzelo, kdybych byla herečka. Protože herci jsou na tohle velice citliví, že stvární spoustu skvělých rolí, především na divadle. Potom nakonec i někdy ve filmech. A nakonec jsou nejslavnější jako doktor z nějakého seriálu, který je většinou trošičku pitomej. Takže ty si to berou hodně, když jsou zařazený mezi lidma díky seriálový, jako, jak jsem říká, roli. Ale já jako zpěvačka, mě to může být fuk. Já jsem vždycky chtěla být zpěvačka, na tom si trvám dodnes, ale z času na čas dostanu nějaký herecký úkol. Mě to vlastně jenom co do image přihazuje jakoby další plus. Protože shodou okolností ten film se hodně líbil a stále se vrací. Takže mě díky tomu filmu znají všechny generace. Já jsem si vystudovala 6 let muziky. Upřímně řečeno, tehdy ani jinak to nešlo, než studovat operní zpěv. No a já jsem celou dobu věděla, že jenom chci vědět hodně o muzice, že chci znát tu operu. Čiže vás přeruším, vy jste vlastně do toho šla už tehdy jako s tím, že se tomu třeba vůbec nebudete věnovat. Prostě jenom šlo o to jako konzervatoř, jakože... Tak mi přišlo poctivý se naučit noty, harmonii. Já jsem prostě chtěla něco o tom oboru vědět a upřímně řečeno se mi to vyplatilo. Protože na hodinách harmonie jsem se naučila skládat. A já si skládám většinu svých písniček. Takže nemusím žádonit u elitních skladatelů. Nemusela jsem nikdy podupávat před vilou Karla Svobody. Semafor byl, ano, to byla jako meta pro všechny začínající zpěváky. A taky se tam všichni šikovní prostřídali. Prostě kdo trošku byl zajímavý, tak tam byl klidně angažovaný. Teď šlo o to, jak dlouho vydrží. Pro mě to byla taková sice přestupní stanice, což jsem tušila, protože já jsem vždycky chtěla jako dělat svoje věci a mít svoji kapelu. Ale to samozřejmě touží každý zpěvák, který startuje. Všichni ti mladí, co jsou superstarů, sní o tom, že si pořídí vlastní kapelu, hrát vlastní písničky a z 90% končí prostě v muzikálnu. A mě to náhodou vyšlo. A potom jsem konečně tu kapelu postavila, lépe řečeno kapela 1 si mě našla. Našli se mě kardinálové. Česká pop music existovala a měla svoje výborný autory. No a dnes je to poznamenaný prachama, komerčním úspěchem a žádný autory už nemáme. Znamená to, jako, že ta změna de facto, až to zní paradoxně, té hudbě už udělala trošku. I když to samozřejmě neznamená, že že by ten režim byl tomuhle nějak pomáhal, ale může to tak vyznívat, že svým způsobem, že ten režim napomáhal zvláštní lepší tvorbě, je to paradox samozřejmě. Říkáte to správně, ale tenhle paradox není jenom u té muziky. Vemte si 60. leta ve filmu v českém. Ty snad nebyly ještě ani překonané. Já prostě mám teorii, že když je člověk pod tlakem, tak většinou jaksi navzdory tomu podává zajímavé výkony. A teď se máme my zpěváci pop music čekají zbytečně dobře. Všichni spohodlněli, prostě sáhnou po Aleluja, zpívají to všichni, zapomenou, že nejhezčí to dělal Kohen. Aktuálně několik let jsem vdána za tohoto muže. Do pohody i do nepohody. A vypadá to tak, že já tomu říkám, že my nemáme koncertní vystoupení, já říkám, že máme show.
Protože to, co my tam předvádíme, není založené jenom na hudební virtuozitě, ale na tom, jaký my dva jsme. Hrajeme převážně moje písničky s mýma textama, takže já nejezdím přes žádnou agenturu. Já agentury nesnáším, nemám ráda manažery, vizážisty, stylisty a všechny tyhle ty, řekla bych... Ten doprovodný program. No většinou jsou to ve svém oboru v podstatě amatéři, kteří se jako předstírají nějakou činnost. Většinou. Takže si všechno dělám sama. Já bych velmi ráda zůstala takým totálním soukromníkem a samovýrobcem a samo prostě tvůrcem až do svého náhlého skonu. Doufám, že to bude rychle. Doufám, že to bude někde na jevišti. Z ničeho nic v plné síle.